Středoškolská odborná činnost neboli SOČKA je prestižní soutěží studentů středních škol, kteří spolu soupeří v 18 oborech. Letos se přihlásilo celkem 1216 studentů a 263 z nich postoupilo se svými pracemi do celostátního kola. To za bedlivého dohledu 90 porotců proběhlo na gymnáziu Luďka Pika v Plzni. A vlastně o revitalizaci nemluvíte, abyste ten areál vyčistil a tam stavíte novou stavbu. Jsme v republikovém kole, takže opravdu ta kvalita prací je velmi vysoká. Řada těch prací je tak kvalitní, že by obstála i jako vysokoškolské práce. V letošním ročníku to bylo neskutečné, tam byly ty dvě vítězní práce, to bych řekla, to jsou na úrovni bakalářských prací. S některými studenty přijeli i jejich školitelé, a to jak ti interní, tedy učitelé ze škol, kam studenti chodí, tak externí, což jsou odborníci přímo z praxe, z firemního či vědeckého prostředí, kteří nad soutěžní prací převezmou záštitu. Dva takové školitele jsme si našli v oboru číslo 11, tedy stavebnictví, architektura a design interiérů, kde měli svá žhavá želízka v ohni. Tomáše jsem si vyhlídnul u mě na kroužku. On si vybral vizualizaci interiéru, chtěl to mít pro sebe i do nějaké budoucí hry. Rozhodli jsme se s dalšími vyučujícími, že se ho zeptáme, jestli by nechtěl na středoškolskou odbornou činnost. Dobrý den, vážená porota. Jelikož se nám zdálo, že ta jeho práce byla na dost vysoké úrovni. Je vidět, že studenta to pohltilo, že ho to bavilo. Spousta věcí vypracoval sám, našel si k ním sám paralely. Všeobecný přínos té práce není tak zásadní, ale pro toho studenta konkrétně si myslím, že je velmi zásadní, což je konec konců jeden z důležitých faktorů, proč ta soutěž podle mě má svůj smysl. Ta SOČKA má jako dobrý ohlas, takže určitě, když někde řeknu, že jsem vyložil jako na tom celostátním kole té SOČKY, tak už to budou bonusové body pro mě. To, jakým způsobem je schopen školitel vtáhnout toho studenta do toho oboru, je samozřejmě nesmírně důležité. Já už jsem vlastně o architektuře přemýšlela delší dobu a právě i jeden z důvodů, proč jsem šla do SOČKY, bylo, abych zjistila, jestli mě tento obor bude nějakým způsobem bavit, a ukázalo se, že teda jo. Tím, že Linda je vlastně studentkou gymnázia a řešila problémy, které se vlastně na škole vůbec neřeší, žádné takové obory tam neexistují, tak měla samozřejmě proti studentům středních průmyslových stavebních škol handicap. Jako první vznikl model stávajícího stavu, díky kterému jsem si lépe uvědomila konstrukční řešení, a následně jsem přistoupila k modelu návrhu. Tohle je za mě vzorová práce, jak by práce v oboru stavebnictví měla vypadat, vybrat si reálnou úlohu, kvalitně ji zpracovat a velmi dobře ji odprezentovat. Já jsem přesvědčen o tom, že bez ohledu na to, jestli to cinkne nebo ne, tak Linda zpracovala kvalitní práci, která jí může pomoct k tomu, že se následně může hlásit a třeba bude přijata na fakultu architektury. A jak to tady celé dopadlo? To jsme se dozvěděli na slavnostním vyhlášení výsledků soutěže v budově Techtauru, což je jeden z nejmodernějších technologických parků v České republice. Na druhém místě Jakub Hadáč z gymnázia Václava Havlového. Zatímco Tomáš se mezi tři nejlepší nevešel, Linda obor stavebnictví, architektura a design interiéru ovládla, když obsadila první místo. Když jsem začínala, tak jsem si vůbec nedokázala představit, že bych mohla před odbornou komisí cokoliv odprezentovat, že bych mohla odpovídat nějakým způsobem na ty dotazy. Takže z tohoto hlediska to bylo určitě velmi dobré a zároveň mě to nějakým způsobem i nasměrovalo, čím bych se chtěla budoucnu věnovat. První příčky v této soutěži otevírají studentům brány na vysněné vysoké školy, kam se většinou dostávají bez přijímacích zkoušek. Ale tím to nekončí. Ty opravdu špičkové práce jsou i se svými autory nominovány na mezinárodní soutěže, kde se pak v případě úspěchu otevírají mladým lidem ty nejprestižnější dveře této planety. Tak jak o tom s námi mluvil předseda Českého svazu vědecko-technických společností, pan Daniel Hanus. Začali jsme takovou tu intenzivní spolupráci zejména tím, že jsme chtěli přivést ty nejlepší, ty skutečně geniální mladé lidi do těch mezinárodních soutěží ve spolupráci s čínskými partnery, což je Čínská asociace pro vědu a technologie CAST a také pekingská organizace BAST, které dělají skutečně světové soutěže.
Mezi těmi vynikajícími vítězy budou vybráni minimálně 2 až 3, kteří do té Číny pojedou. Děkujeme generálnímu partnerovi nadaci The Kellner Family Foundation, Českému svazu vědecko-technických společností, České nukleární společnosti a mnoha dalším partnerům, kteří dlouhodobě podporují nadané studenty.